Hluk a nepořádek v ulicích, to jsou důvody, kvůli kterým chce vedení magistrátu omezit otevírací dobu nočních podniků v metropoli. Ten dnešní návrh v té podobě, který upravila do té legislativní čistoty odbor živnostenský, tak bude rozeslán všem starostům všech 57 městských částí a ty budou mít dostatek času se k němu vyjádřit. Já předpokládám reakci například Prahy 2, kde paní starostka Černochová už v minulých letech žádala o jakési takovéto opatření v některých ulicích a bohužel nebyla tehdy vyslyšena. Materiál, který schválila rada, vychází ze záměru Prahy 1. Ta navrhla, aby podniky v ulicích s nejživějším nočním provozem musely zavírat ve 2 hodiny ráno a ve dnech předcházejících pracovnímu volnu ve 3 hodiny. My vycházíme z opakovaných judikátů ústavního soudu, který jednoznačně říká, že municipality mohou přistoupit k takovýmto opatřením ve chvíli, kdy není jiný nástroj, jak docílit toho dodržování toho klidu a pořádku v daném místě. V centru města, tedy v Praze 1, je situace nejhorší. Na nepořádek a hlasité večírky si tam stěžují místní obyvatelé dlouhodobě. Noční klid se tady nedaří dodržovat také kvůli nízkému počtu policistů. Myslím, že i letošní léto ukázalo, tak jako předchozí, ale bohužel ta situace je stále horší, že Praha 1 a tím samozřejmě památková rezervace se stává jakýmsi ostrůvkem, kde neplatí zákony, neplatí vyhlášky. Zda magistrát nakonec omezí provozní dobu podniků v Praze, bude jasné nejdříve po novém roce. Nyní začne připomínkové řízení, kdy se k návrhu budou vyjadřovat všechny městské části. Natálie Forsterová, Televize Praha.